Ahoj, aby se vám hlásí doktor Zed s dalším dílem z Hry Kingdom 2 Crowns a z našeho Let's Play z DLC Deadlands. Hele, tenhle ten týpek je furt zaplacený, ale oni ho ještě neto. No, oni ho ještě neodemkli. A oni ho ani neodemknou, co? Dokud... Jo, tady už je portál. Dokud se k němu tak nějak asi neprobojujeme, nejspíš... Ježíš, ten je unavený, počkej, já musím tady odpočnout, jinak jsem v loji. Jinak mi skončí, chudák. No, že ona se blíží asi už noc. Dělej, odpočívej. Já vlastně můžu jít pomalu. Jsi tady houpe. Hele, ty to máš kam? Hele, ty to máš nejlepší. Ty tady visíš. Démoni, nedémoni, nikdo tě neotravuje. A... jsi v klidu, hele, nemusíš nic řešit. No hele, my to budeme asi dál jako rozšiřovat, že jo. Tady jíst vedle portálu, to je strašně super. Brouku. Ale jdem dál. Budeme asi dál prostě rozšiřovat, posouvat hradby. Blíže a blíže. Zase jsem se nepodíval, kdy je noc. Teda kdy je noc, kdy je zima. Takže to bude taky fajn. Máš ty něco? Ty nemáš nic? Úplně si nejsem jistý, jestli jsme ready na další vlnu. Možná jsme. Ten portál, no. Má to své výhody, má to své nevýhody, jak je to takhle udělaný. Já osobně bych asi možná preferoval tu verzi, tu, kdy máte větší volnost nad tím, kam se pohnete. Zase na druhou stranu, tam to je instant, tohle to je instantní pohyb. To není úplně marná záležitost, že jo? Takže... jo, asi to má všechno něco do sebe. Hermita žádný... jo, Hermita vlastně bychom mohli jít odhalit, že jo? Já mám kolik těch drahokamů? 3? A mám takový pocit, že on je za 4. Takový neblahý tušení, že on by mohl být za 4. Jak to tady máme? Nechybí nám tady ještě nějaká zeď? Věž nám tady chybí, ale to já zase nechci přijít o žádného. Nechci přijít o žádného. Toho, no. Tam toho, víte koho? Našeho chudáka. Tyjo, teď mi přijde, že tohle je jako náš asi nejopevněnější. To je naše nejopevněnější základna, ostrov, který máme. A přemýšlím teda, co jako se zimou, že? Jestli se stáhnout na první ostrov. Teoreticky bychom se mohli stáhnout na první... Počkej, když zničím na ostrově všechny ty portály, tak je tam asi klid a mír a pohoda, že jo? Jazz, klídek, pohoda, jazz. To byl zásah. No, jasně. OK, hoši. Pff, už vám nepomůžu. Tak si to zase vemte všechno. Takže já mám takový pocit, mám na prvním portále zničený většinu, na prvním ostrově zničenou většinu portálu, nebo na druhém ostrově? Farmáře jsem chtěl, počkej, kde máme farmáře? Tady máme farmáře. Pojďte hoši. Jeden, druhý. My se každopádně musíme probojovat doleva na ten maják, že jo? To, ono to bez toho asi nepůjde. Takže... tady jdou nějaký další lidičky. Tady budeme upgradeovat postupně tuhle srandu. Tak. Tady se teleportujeme. To jsem se mohl najíst prve. Budeme nabrat ty lidi. Tady se najíme, když už jsme tady. A... že bych se podíval na starší videa, jak jsem odjížděl z prvního ostrova, jak to tam vypadá. To by asi taky šlo. Chci to zjistit tímhle způsobem. Protože ten první, nebo první je rozhodně nejmenší, že jo? Tam je snad jeden portál. Nalevo, napravo. Ten malej a pak je rovnou zeď a molo. Myslím.
No tady jako můžeme prodlužovat rozhodně ty zdi. No, jak jste to psali, že můžeme postavit tuhle, tu po, maximálně vy to, vy, vylevlovat a pak tuhle stu. Zatím. Tady je to jak pak dál? Tady je to docela blbě pak dál. Tady je dlouho nic. To je špatný. To je špatný. Dlouho nic. A tady je portál. To tady není vůbec nic. Jsou tady dvě farmy teda. Ale... Tyjo, zeď tu není už žádná. No, tyhle dvě, kdyby byly víc roztáhnutý, tak... Kdyby. Kdyby samý chyby. Ježíš, tenhle je nezaměstnaný. Co z tebe bude, kamaráde? Lučišník? Či stavař? Asi vezmeme lučišníka. On už má plno, ten bankéř. Mně připadá, že má možná už plno, co? Hele, zkusíme to ještě jednou. Schválně. Já už jde domů. OK, tak nic. Já mám moc peněz. Co s těma penězma ale teďka? Dál se rozšířovat, no. Jediný asi co? Loď mám víceméně hotovou. To jako... To řešit nemusím. Čijaj. OK. Stihli to. Super. Au. Ne, prčic. Tak. Dobrý. To bylo jednoduché. Minimálně teda na téhle straně. Je blbý, že já nějak moc nepoznám, kdy je schopnost toho brouka už připravena k použití. Hele, dáme jednoho stavaře a jednoho lučišníka. Tak. Pojďme se zase trošku dál posunout. Ono to posunutí je taky důležitý z hlediska útoku, že jo? Protože máte kratší cestu. Jsem nechtěl, ale to nevadí. Děláme to takhle a ten tu druhou dáme. Potom, tak máme nějaký stavaře. Stavařů je furt málo překvapivě, nebo respektive hodí se další. Oni jak jsou, ono zase dobrý je, že jak jsou zaměstnaný u těch katapultů, tak jsou permanentně u zdi, že jo. Takže když je potřeba stavět dál něco, tak je tam najdete vždycky hnedka. Je fajn. Tak, hoši, tady budete mít těžkou práci dneska celodenní. Tady se nezastavíte normálně. Já házím peníze do vody. Já je házím do vody a ten borec s tím kopím je zase vytahuje, no. Akorát než on je vytáhne, tak se změní v rybu. Stihnete to? Ježišboha, řekněte, že to stihnete. Bylo docela fajn, kdyby se to stihli. Já nikam nepůjdu teďka, protože já tady chci zůstat, aby to dokončili, protože uvidíme, jestli to stihnou, no. Hele, tyhle rytíři máte vy? Máte vy, ok, dobrý. Jestli mají život. Tady jsou tři rytíři? Nebo dva? Těch lučišníků je tady nějak moc, nebo kušníků na dva. Mi přijde. Tak si nejsem jistý, no. Ne, dva. OK, to budou dva. Se jim tady hezky roztáhli. Tyjo, hoši, má smysl teďka stavit další?
To už nestínou dostavit asi. To už nestíhneme dostavit tohleto znova. Oh, to rozhodně nestíhneme dostavit. Holy shit. Proč je ten katapult tady tak daleko? Doroluj to tam. Jo, počkej, teleportovat. Mě to vlastně neteleportuje. Shit. Já myslím, že mi to teleportuje na... Jenom tohle je v rámci našeho... Tady. V rámci naší základny. Tam ten portál je někde uprostřed. Mezi portály. Ta velká vlna tady z velkýho portálu, ne? Jo, mi se v podstatě nechce, ale asi budeme muset. Čeče to trvá docela dlouho, než to tam doválí ten... ten soudek. Hele, rytíři jsou naživu, to je dobrý znamení. Ta hudba, to není úplně dobrý znamení, ale... Wow. Co tam dělá ten borec? Oh, on zmizel, okej. Prostě zmizel. Tady to bude taky jako na to rozšířování docela na pytel. Pojďte mi postavit tohle. Kde je další portál? Ten je hnedka tady někde, ne? Počkej, ne. What? Jo, tady je ještě jeden. Já myslím, že tenhle je... Okay. Jo, ten je zatím. Já to mám celý domotaný už. Tady dáme... Najmeme dva borci. Jeden borec, druhý borec. Tak. Jo, toho. Víte koho? Tam toho. Hermita. Bychom se mohli podívat. Tady ještě jeden portál, takže dva vlevo ještě. Boha jo, já bych měl zautočit už. A ty budeš jít dva, okej. Okay. Ein, zwei. A ty děláš co, kámo? Nemám nejmenší tušení. Já vás neznám, hoši. Ale staříky neznám. Tak. Jeden portál, druhý portál. Tady se napapáme. Hermita vyzkoušíme, no, uvidíme, co to udělá. On přijede při nejhorším duchu a řekne mi to, ne? Tak, se teleportujeme sem a tady budeme upgradeovat ještě tenhle ten. To stihnou, to by mohli stihnout. A vy máte peníze nějaký, ne? Hoši. Mně se teda jako nechce upřímně moc upgradeovat věž teďka, já nevím, jestli on je v rámci věží, nebo... Ještě není nějaký Yoda, který upgradeuje zdi? Ještě nějaký Yoda, který upgradeuje zdi, ne? Jo, ale tohle není on, ten má na hrbu nějaký něco, nějaký buzzback, tohle je nějaký jiný Yoda. Co děláš? Bude jiný. To vidím asi na věž nějakou. To vidím na upgrade. To se mi nechce teďka, ale... Kurňa. Na tu bombu budem potřebovat ty? Stavaře, že jo? Teď otázka. Jo, můžu já se převést s bombou, třeba jí vyrobit tady a převést se na první ostrov s ní? Vyzkoušíme, uvidíme. Peněz máme hodně. Pravděpodobně bude brzo zima. Ale zase dáme jednoho lučišníka a jednoho stavaře. Počkej, ty jsi tady byl jeden nějaký plonkovej, tak ještě vezmeme jednoho lučišníka. Tak.
Co ty můžeš dělat, Čenči? A zkusíme tu věž. Zkusíme tu věž, uvidíme, zkusíme i takhle vnitřně, jestli to je nějaká funkční budova. Počkej, nemá on balisty? Jo, jsou ještě nějaký balisty, že jo? To, jestli to dělá balisty, tak je to docela naprto dělat tam. Ale to hold... To hold, bohužel, budu muset zjistit způsobem pokus omyl. Tady je spoustu peněz, já vám děkuji, pánové. Tady nikdo asi neutočí, už zapadá sluníčko, jsem chtěl říct, ale měsíček a my vyrážíme dál. Naverbujeme další dva lidi tady vpravo. A je peněz, ale... Ty ano, tenhle bychom mohli zničit. Když tenhle zničíme, přijdou zleva. A ty jo, stihnu já se teleportovat ještě a pak vyjet před nima, než oni stihnou jít. Kurňa, protože... Běžet přes celou základnu to bude trvat dlouho. Já chci totiž ještě... Já chci ještě koupit ty bomby. Au ňau. Jo, oni tady na to útoč... Ne! To si dělají srandu, oni mi až mohli hnedka. What the fuck? Oni na něj útočí sami od sebe. Proto tam ten portál byl zničený. Proto jsme tam ten portál... Já jsem si říkal, proč je zničený ten portál. Wow. Jsou ale dobrý plbouni tady. Kurňa. OK, takže další hermit. Já jsem přišel o všechny hermity, mimochodem. Tohle bude no hermit game. Jep, nemáme prachy na to, hoši. Nebo nemáme na to místo, hoši. Double kill. Wait, wow. What, vypálil dva šípy? Ten jeden? Jeden vypálil dva šípy. Co? OK, jaký je Robin Hood, jo? Počkejte, já to potřebuji někam investovat tady. Pravděpodobně sem do tohohle. Investovat, no já nemám kam dávat ty peníze. Tohle nemám upgradeovaný, hele, ježišmarja, tady dáme peníze. Ale i tak prostě... Okay. Oni normálně, jak se posunujete, to mě nenapadlo. Jak se posunujete prostě dál a dál a dál. Jo. Jeden... Lučišník a jeden stavař ještě. Jak se posunete dál a dál, tak oni to mají blíž a blíž tomu portálu a oni přirozeně na něj útočejí. Zajímavé. Jo, počkej, proč já to upgradeuju, když vlastně nemám toho hermita už. Tím zbytečně přijdu o tři. Jep. OK. Tak nic, no. Nic, zautočíme. Tak. Oni mají plno, OK. Vypadá, že mají plno, dobrá. Hele, kamaráde, pojď zpátky.
Zabijeme, co se dá. Hele, jakmile to půjde do půlky, tak já možná už vyrazím zpátky. Už se docela rozpadá. A půjdu koupit ty ohnivý bomby. Budou potřeba, sakra. Nefarmu! Já mu to chci hodit? Dobrý. Ah! To bylo z ničeho nic to, z ničeho nic už toto. To já se bojím normálně toho, já se bojím teleportovat. A to by mělo být v pohodě, ne? To bychom měli stihnout v pohodě. Jo, on teď to vyslali teprve. Teprve teď to vyslali. Jo, ježíš, horší ale bude ty, já si myslel, že to blíž, tyjo. Horší bude teďka to, víte, co bude horší? To, že ty bomby jsou docela daleko. Okej. Okay. Jsou až tady za farmou, doprčí sprši, já mám ty katapulty tak daleko. Tak, hoši, potřebujeme rychle. To bude špatný, tohle. To nebude dobrý. Ještě, že sem nejdou... Dobrý, ty mají taky asi plný zdraví. Ještě, že sem nejdou ti... Joudové z toho katapultu. Nebo, že pro ty bomby nejdou ty joudové z toho katapultu. To by mě trošku... Nakrkalo. Počkejte, já čekám. Budu útočit na tuhle stranu? Nebo vždycky jdou... Počkej. O? Jdou vždycky... Já myslím, že vždycky jdou z opačné strany, než zničíte ten portál. To znamená, zničím portál vlevo, jdou vpravo. Zničím vpravo, jdou vlevo. Ale... OK. Shit. Teď mi napadlo, že vlastně to můžou taky jít jenom z té strany, kde je ten velký skalnatý portál. Nebo? Rytíři naživu. To je docela dobré znamení. Ale tady utíká spousta. Oh no, Windows! Ne! Ne, Windows! Blbče! Pff. Oni jsou opacéřovaný, ty dva. To si děláš srandu. Dejte mi peníze, kdo má peníze? Dělej! Oh! Ach, ty krása, OK. Windows pitomí. Jejich shift. V panice jsem. Peníze. Nemáme peníze. Tak, já jsem měl spíš straničit ty portály vlevo, že jo? Kvůli lodi. Ale, jo. Stavaře mi to asi taky sejmulo, že jo? Ojojojojoj, to bude náročný. Dobře, kolik mi zbylo zdí? Dvě, ty kráso. To je docela tragický, no. Počkejte, pojďte postavit tu nejvzdálenější asi. Nebo... Tuhle aspoň. Máme tamhle ty dvě, ale aspoň tuhle. Opravit. A... Farmáře mi to zabilo. Počkej, lidi. Lidi jsou vpravo určitě. Ježíš, tady je lidi.
Já jsem musel zničit tenhle ten portál. To byla pomsta za toho hermita. To byla pomsta za hermita. Jasný, ne? Si ho nenecháme takhle vorat. Když už jsem tady, vezmu ty lidi. Vy si to vždycky tak debilně prohodíte ty pozice, hoši. Dobrá, tak to by šlo. Takže furt mi zbývají dva portály vlevo. Oh no. Furt musím dva portály vlevo zničit. S tím, že rozhodně to musíme líp načasovat. A evidentně ta vlna, nebo evidentně, ta vlna jde zprava teda. Proč šla zprava, když jsem zničil vpravo portál? Když minule, když jsem zničil portál vpravo, šla zleva. Mi nějaké chytré hlavy určitě napíší do komentářů. Hoši, dokončete to? Není čas ztrácet čas. A začínám se bát zimy, protože zima by měla přijít v nějakým 100 něco dnů a musím se podívat na to, kdy to je přesně. Hoši, počkej, já nemůžu jíst, já musím verbovat lučišníky. Samý lučišníky, bankéři, no asi si vezmu, dělej, dej mi ještě prachy, než zavřeš krám, no tak jo, tak ne, tak mi nedávej, tak všichni zemřeme kvůli tobě, že si chtěl zavřít to něco dřív. Okay. Ryb království, protože bankéř musel jít domů. To máme docela, to je celý měšec, jo. Celý měšec peněz. Farmáře. Dva. Katapult mi zničili taky. Ještě stavaře jednoho. Tak. No, to jsou tady tři lidi a... Já to můžu upgradeovat ještě tu věž. Co se z té věže stane teďka? Když ji upgradeuju. Tak, katapult, děkuju. A... Tady útočej. Se o to snažej aspoň. Tak, zastavíme je. Zmrazíme je. Hej, vrať to! Ty šmejd. Zapte ho! Tak ne, no. Já chci dát zlaťáky těm rytířům, ale oni už mají asi plno. Dobrá, pojďte opravit tohle. Pojďte opravit i tohle. Tak, a musíme zkontrolovat, kolik máme... Tady tyhle dvě věže musíme, dvě zdi musíme opravit. Kolik máme nezaměstnaných ještě. Kolik můžeme povolat lidí... Tebe ještě na verbu tady, tady nejseš. Díky za peněze, peněze, hele. Učišník. No, teď vyleze bankéř, teď vyleze, teď když ho nepotřebuju vůbec. A to jsou mi způsoby. Ty máš peníze. Co to má, šest zlaťáků? Za políčko? A bychom se měli rozšiřovat taky. Nějak. Tady, tuhle tu zeď. To uděláme příště teďka. Máte někdo něco? To je slabý. Ale my jsme potkali ty lučišníky, kteří přicházeli ze strany na stranu, tak ty mi dali. Čím mi teda dali? Ty měli zlaťánků. Co je poledne, ty vidláci to nestínou dojít, co jsou vlevo, no ty dlabeme, já se tady najím. Tak, portál. Oh, jsme zase doma. Přesně, sám.
Dík. Ideální. Ide. Značka Ideál. Tak. Tohle zde, vy máte určitě spoustu, až moc peněz, to už mi nedávej, to nechci. Tuhle vězeč zatím nebudeme dělat, to nepotřebujeme, farmáři farmaří, to je dobrý. Stavaři se nudí, tak pojďte dělat tohle. Tohle. A tohle. Tak. On odběhne normálně, oba odběhnou od toho. Já jsem myslel aspoň, že teda dva dělají na ty jedný, tak jeden teda bude dělat na ty a oni odběhnou oba. Jo, protože ono to, ta hra přiřadila další dva k tomu. A to jsou další dva, kteří měli ovládat ten katapult? Ne, tady je jeden nějaký. Ale zatím ještě upgradeneme. Příště. A tady bychom mohli udělat ten portál, proč ne? Ono je to spojí, ale mi asi nevadí už teda ve výsledku. Ono se s tím dá docela dobře jako pracovat. Tyhle dvě zdi vedle sebe jsou docela... Nevím. Jako nejsou špatný asi. Když se probouraj, tak jsou docela dobrý, protože ten úprk je fakt kratičkej a ještě stihneme zatím dělat nějaký poškození. Tady je ten úprk už něco delší. A pak je ještě delší teda. Ale tohle je fajn, akorát voní pak ta střelba je taková na prd. Mezi těma dvouma zdma. Tak, tohle. Bum, no a příští. Příští video budeme na ten portál vlevo. Budeme ještě se podívat doprava. Zdali pak máme lidi na verbování, protože já potřebuji spoustu lučišníků. A já bych mohl koupit ty bomby teda. Ohnivý. Třeba to stihnou, co jich dělá zlaťák. Třeba to stihnou postavit ten portál. Než se vrátím teďka, to by mohli hoši. Ty, jste šikovný. Ale abyste se nenudili, tak tady máte ještě tohle. Tak, uděláme tohle, boom. Jo, počkej, tenhle je taky takovýhle, okej. Okay. Jo, ale já chci jít sem, tak. Jo, tady je taky portál. No to je ten pár, že jo, teda tomu. To je spárovaný, okej. Okay. Je v tom guláš, měli to nechat jednoduše. Hele, bankéři, já potřebuji teďka rychlý prachy. Rychlý prachy. Tak, tebe naverbujeme, jsem chtěl lučišníky, co? Ale stavař se hodí. Na katapulty a hlavně na tohle. Jedna bomba, druhá bomba, hlavně tohle. Máš nějaký peníze? Máš. Tak, už jdou to kudem, dem. Hej. Bum. Bum. Máte peníze? Teda máte životy? Ty? Já myslím, že máte všichni, co? Navalte ty prachy zpátky, to byla půjčka. Tak, katapult připraven. Že by to trvalo, ty jo. Když to vrátil. Se mu nechtělo vůbec, Parchantovi. No, jenže ty, jak se tomu říká, ty bomby teďka, oni vyházejí na tu vlnu, která bude normální. No helejte se, to je krásný všechno, ale času už je až. Tady máme dva portály. Oh, oni utočej, my jsme se trefili akorát do vlny. Tak to bude... Jo, OK. To bude těžký fail. Protože tahle vlna nás docela asi rozdrtí, nebo ne, přežijeme. Přežili jsme. Počkej, jeden přežil? Oh no.
Oh no, to je jenom jeden útok. Je, my to budeme muset udělat. My to budeme muset udělat nějak akčně, tahle epizoda bude asi delší. Já to nechci rozdělit teďka už. Bum, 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 bum. Co dělá portál tady, boha jeho? Okej. Nevím. Každopádně máme prosím pěkně nějakýho novýho adepta na rytíře. Prosím, děkuji. Pojď, chlapče, pojď. Bude z tebe mocný rytíř. A teď rychle zpátky doleva, protože jo, oni asi zmasakrujou. Tam jenom jeden rytíř, to bude... Okej. Ježiši, jsme unavený najíst. A rychle tam, jo, tady už jde tenhle chudák, bez luku, jop, to. Já si v těch portálech nevyznám, který je, jakej, který kam vede, tohle, shit, okej. Tohle je jediný, který vím, kam vede. Zbytek nemám nejmenší tušení. Tak hoši, to se nám nějak nepovedlo, tenhle útok. Organizace byla veškerá špatná, to bohužel nedopadlo, takže to zkusíme příště. V příštím videu konečně teda asi nejspíš. Tohle už je až příliš dlouhý. Takže za dnešek to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like. Nebo napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.